Ale by mě ta baterka dala. Jo, už je. Jako nic si nepamatuje. Nic si nepamatuje. Ale moje babička byla zdravá. Říkala, že to musel mít prachově. Protože mě vysvětlovala, že ho viděla, že to takže měl tady nějaký... No, říkám, že to nějak nestíhají. Trošku Aničko. Ona je unavená. To mě vysvětlovala ona, tak babička už je 77, ona už zapomíná. Mě zaklepou ruce. Díky nebude mít, ale za čas to bude mít jak... Jo, to jo. A já myslím, že... Nevím, my jsme za ním byli jednou v nemocnici. V Praze, když byl. Taká Aničko. No, tak ona to jede jenom, že jako jedou, ale... Úplně někdy nesmyslí, že pomluvil. Tak ono to bylo. No, tak už se doufám nebude bát. Takže Anna Chytráčková skvělý beztrestný body na parkouru.